Tak, dobrý den, dámy a pánové, já vás znovu vítám u našeho Let's Play Obscure. Jak se to vadalo? A tady je i Solidly. Ale pálí čipsy. No. A kam jdeme? Počkat. Jo. Ups. Zase tam do té ruštiny. Tak jdem. Hej, počkej, co to udělá s tou kučkou? Jsou mačka nekýje, co? Tak. To jsme zvědaví, si na nás vybavne. Jsem říká, jdeme dobře. Teďka doprava. Já jsem tak sexy! Máš sexy prdilku. To není pravda. Oh my god, what's going on in the school? Hey, nevracej nám, pomoc! You out of your mind? Dobrý. Jo, teď lidi? Já jsem ten typek, jo? Jo. Já jsem ten druhý typek. To je hacker. Hacker! Hack! Stan, what are you doing here? Nothing, dog. I'm just editing my notes. Listen. What the fuck? Pojď jdem. Někdo krvácí. Já. Co ještě? Ne, ty. Jak to víš? Tak já jsem teď nová postava. I'm going to the meeting point. Lidi, neberte to vážně, jo? Ale baseballka. Já se... Dej mi ho. Ty máš. A jo, vlastně. Ne, jenom to označíš. Dobre. No, nemá to někdo baseballku? Baseballku. Hej. Mám pistol. Ale lidi, teď za chvíli se možná leknete. Check it. Neříkej, Gun. jo. No more fooling around. Žádný nevím, jestli to mám bude. A jo, vlastně, my nevím, jestli to bude. There are no more locks. Bateku. Jo, Slepíš to? jo. Hezky. Teď půjdeme opatrně. I got this. I Tak can tohle pick jsem this thing. slyšel na hlas. Počkej, tady je Energiak. Slyšíte to taky lidi? Bude asi tam ten... Já tě kavruju. Tak díky, no. Tak zase nic. Nevadí. Someone said something about light. Pojď se, já nevidím. Suck on this. Já vím, ale mohl by jít sem. To se laguje právě. Tady seš nemocný. Jako, ale takhle se mi to hrát rozumí. No, tady Never felt better in my life. Sweet, we'll be able to burn some real holes with that stuff.
jiný rozlišení. Ale ty jak to, že to není moc náročný? A jo, ty náročný. No to víte, já nemám nic těžký počítač. Zkoušení stejnosti. Somewhere there's a lock I can crack open. Hey, keep cool. Rozbijte. Počkej. Tady je plno otazníků, ale kam máme? Do toho otazníku. Tam to otevřeme šplhákem. A jo, já to zase budu muset kryt. Jo. Nebo ty to otevřeš. Okay. Počkej. A musíš to držet, jo. Stan would do that faster than me. Ah! Prosím. Aha. Jdeme na kuč a já vlastně You can't see a damn thing in here. tady už není moc velký otazník. A ty kde je ten další? Nemůžeme to otevřít šperhákem? Máme od ničeho klíč. Jo, myslím. To je tak strašně. It's useless. A pokud si dobře pamatuju, tady to se bude kyselinou propalovat. A kam teda teď? Máme úkol tady. It's not working. No, zkusil tam ty máš. Ty máš na omlkovat? No, ještě to jsem celou. Hezky. Nevadí, prohlíme. Co nechtěl? Počkej, tady jsme na dole. A jo, tady jsme byli. This lock looks easy. This lock looks easy. Ale to je nic. Tady někdo dělá. Mám kelimet, jo, jdeme pro kyselinu. Do skříně. This lock looks easy. Skříně, si pamatuju špelohákem. A teď bav. Ty kurňo! Já jsem letu! Něco jsme neudělali. Kurňa, fix kamerka. Hej lidi, lekli jste se s náma, tyjo. Ty máš. Je to dobrý. Pojď. Hej lidi, tohle se nikdy nedělejte. Fakt. No, tak se ještě Ježíš, to nic? Musíš ho zabít. Wow, I'm ready to rock. Jo, zase třeba to udělat. On zlyhá nebo jde na nás? tak jasně.
Dělej, Máďo. Brám, nemáš to. Kurňa, furt umírám. Díky. Jako nejde za náma. Náboje! Jak můžu být ve škole náboje? Máš lékárnu? Jo. Ale nic se nedá. Klíč. Ne. Krokodil nás zachránil jako vždycky. Ale to leknutí bylo strašně. Hej, znovu už mi to nedělá, Ale nebo hej, já ti říkal, že vyletí, ale nevěděl jsem, co jsme nesplnili. Však ty jsi mi to nesplnil. Jak to? Quick, the cup is disappearing. Aha. Ale dělej to vči. Kam jdeme vlastně? Shannon will hear she knew what to do. A i ty můžeš to dělat. Jdu sem? A, tak to. Můžu k tomu A tady zámku. propálíme ten zámek. Dělej, máš 5 sekund. That does it. Jo! 5 sekund. Yo, this school is totally whacked. Yeah, Pojď do you zrna. better not hang around. Hele, nějaký kámoš. Yo, what's his problem? Jo, to teda. Tak já to rozbiju, nebo? A šetříš. Ups. Tu nic? Dobrý, dobrý. Go to hell! No. Tak jdeme. Zatím je to dobrá hra. Zatím. Ale i když je pořád ta stříhaná verze a pořád po polsku. Nás to nerozhodí. Jo, tady bude kód. Dobře pamatuju, tady bude kód. Mr. Friedman, are you in there? A tak to ti musí ukázat. Ale počkej, to je ruský, ne ten kód? A ne, Se tam byl... řídíme a tam bude zbraň. To bylo tady? To je ani nereální. No to je. Počkej, ty si tě hraje. Jdem dozadu, no, tady to prohledám. Někde to bude, to jsem si jistý. A kdo je mrtvé? Proč to nedá život? No. Nic?
tu nejvíce žeru života, protože nemám pušku. Bude, neboj. Škoda, že Resident Evil najde na jednom kompu. To bylo lepší. Jo. Jak to, že tam není holka? Jak to pustím? There are no locks left. Ty, tolik energiáků ty lidi musí být teda nabízení. Čekmankové. To je dobrý, ty se musí starat, jak budou natáčet. Jo? Jo, tak máš neomezit. Jo, tady něco. Rozbit ty okno. Jo. Jo, tady něco s kompem. Tam ten komp. Tady ten? No a ty. Něco s kompem se říká. Tak si myslím, že můžeme. Ale teď jak to bylo? Teď to bude těžké. Suck on this. Já se to tak leknu pokaždé. Já taky. A i když jsem to dohrál pořád stejně hnusný lek. Ty dveře mi něco připomínají. Nic nemám ještě. Já se to co nevěřím. A teď jak to bylo? Sice. Ne, protahuj se, jo. Počkej, mám nějaký dokumenty nepozbírali jsme, ale to bude rusky. Nepochodí. 503. Tak to nic. Musíme hádat. Myslíš, že rusky to bude to? Stejná čísla? Jo. Napagadí. Počkej, tady co tady vidím sama trojky, sakra. Velký. No. Jsme v prodejě. Hele, tady ještě jeden dopis. Počkejte, střih. Hlásíme se zpět. A už jsme to zjistili. What the fuck? What the fuck? Pár sekund se kečky. No, už by to mělo. Jdeme. A to bude všude černý. Star má schopnost odemítat. What the fuck? Yes. Takže 160, 330 a 30. Jak víš, že to je přesně? To ne, to nemáš blbě, to máš na 30. Ještě, no, tak bych to řekl. No. Co to je? počkejte, další střih. Tak, jsme zpět, už jsme to zjistili, byla tam zbraň, dokument a klíč a bylo to 330 na 20. To bylo jako ale psali na návodu 300, 30 a 30. Jo, škodíme, kreténi tady. Vážně máme Ale teď, jo. There's something else I can pick in the corner. Proč pořád, podívej se na to. Tak chodím za tebou. Mikrák! Zabil si mikrák! Budeme bračet. Jestli si dobře pamatuju, tak do knihovny. Jo, do knihovny. Pokud ten návod je zase blbý.
Jo, do C pavilonu půjdeme až potom, nejdřív do pavilonu. No však C pavilon je knihovna. Nějak nepletu. Oni psali do knihovny a pak C pavilon. No tam. Kurně, nepřesení. Dolby se zase naštval. Co jsou ty opřesy? Strach. Dolby se našel. Počkej, jak se bude jmenovat tenhle ten díl? There are no locks Jak se left. bude jmenovat tenhle díl? Záhada staré mapy. Jo, záhada staré mapy, no, to je přesně. Čekej, vidíš, že nejsem Forrest Gump. Kurňa, doby přestaň. Cčko. Library. A jak to je anglická radní? Doby. Doby je živý! Už vím, jak se to bude jmenovat. Záhada staré mapy a Doby žije. Počkej, já si podívám na život. Na pogadí. Počkej na pavědomí. Doby žije! Lidi, budeme zase šťastní. A kurně. What the fuck? Zlé doby. No, jsme oba dva břichtí. Tak to se Pagadí! Co to? What the fuck? První se kouknu do té knihovny. What the fuck? Kurva! Help me, tady za mnou. Cedr. It's not working. Já se tady do toho. No, čičáky. Bacha, jsou tu holky, škrábou oči. Nic. Tady? Nic. Nět? Tak ne. Zase jsme pozadu. Já tě kabru. Jak to ten nic nedělá? Blbá to nic nedělá. Jak se přebí? Co počkej? Jo, tady. Počkej, já mám Tady nuda. se pak podíváme na cesy. Ale kelíme. Dobře pamatuju a ten první potřebuji. Prostě jak může být světlo, když je noc? Noc je ještě horší, že? Jo. To podívej, mně se zdá, že po venku. I got this. I can pick this thing. This should be no problem for me. Hrajte vy, jsme oba dva vzití lidi. Jsme vzití oba dva. Hele, trenky. Já jsem trenky. To bude doby 2. Těch doby už tady bylo nějak hodně, se mi zdá. 4. Co by se stalo, kdyby to neslyšeli? Čekaj. Yo, what is this thing? Jo. Aspoň jsme oba dva stejně rychle. My umřeme! Za soudruha Dobyho. Umřeme, už zase. Za soudruha Dobyho. Počkej, tohle je, tady máš něco strany. 2, 4, 3, 2. 24, 3, 2. To A si od čeho to je? Nevím. Někam to napiš.
Radši. Takže zeleně si to zvýrazíme. Aha, 2,42. Aby jsme se nestopili, tak se možná budeme muset vracet. O čo to je? Co? No, 2,42. To bude nějak kód určitě. No tak to je taky. Jo. Tady je ještě odkaz. Tady jsme byli, nebyli? Ne. To nevím, kde je. Posvítíme si to. Posvítíme si to. Vezmu to. To jsou kreténi. To mi nedělej. Jak já jsem to mohl čekat? Vždyť skočil na mě. Doby 3. Doby 5. A teď temnota. Stan! Oh no! Sežral mě! Ne, ještě žiju. Vstávej! Ne, ty si vzal moje věci, běž ven a pro další postavu. Já jsem mrtvý. To je náš, jak se jmenoval? Bořek stavitel. A bude ještě žít? Ne. Umřel. Kaput. Vem tu pěknou holku. A dáš mi věci. Jednu baseballku a tu zbraň. Jo. Akcie. Let's use the code to open the coffer. Takže, pušku ti mám dát. Tak. A ty. Já jsem player 1, že? Konečně jsem aspoň nějaký vážený. Jak se to dělá? Aha. No, dej si to ty. Já rusky moc neumím. To je tvoje zbraň. Dej mi to vedle. No, teď ji mám. Teď převím. No, no. Počkej, ty jsi oddělal žárovku. Ty nemůžeš dávat? Můžu? A skvělý. Tak co dál? Dobrý. Ale... Počkej, no. No dej to, a já se odhlasit. Počkej, jo. Můžu si odhlasit, dej. Jdeš? No, já odlaž se. There's nothing left for us Dej, here. počkej, za to. No dej to. Musím kejznout. Počkej, já ti to dám aspoň. Jo, ale... Já... Dej, takhle. Dát! Počkej, kde je ta lapice? Máme nějakou. Jo, 3. A ještě baseballku. Jednu. Tu modrou. No, to co já, to je to ne. Počkej, tohle ti nedá dát. Já. Ne, tohle jsou problémy a problémy a problémy. Já ti dám, dej si to, já ti dám tu. To nejde asi dát tam tyhle věcičky. Nejde to dát. Tak. Další zbraň mám já. Blbý mikrofon, furt padá. Ale ty máš teď to všechno. No, počkej. Neskočíme to. Problémy. Ale to si budeme odstraňovat a to. Tak to hrajeme. Ale já už stejně půjdu. Pojď, jdeme to. Kámo, to je dlouho ještě? Co? Ještě dlouho. Celou hru chci vybrat. Ne, pojedu to díky. Počkej, už vím. Musíš být blízko mě, já ti to dám. Aha. Třeba? No to tak vezmu, tak. Tak je tam ještě nějaký. Ale to zase můžu jen. Uvidíš, nakonec budeme oba dva.
Takhle moc ne. Možná to ještě oživíme. Dáme mu energie. Tak máš. It's not doing anything. It's not working. Musíme tady jak to otázky. Jo. Musíme jít ven. Ne. This lock looks easy. Já umím. To s tou kamerou si díváš potom. Na basebalku, že? Na zbraň? To mám? Ale jo, svět. Ona říkala, jo, teď jsme získali něco, tak můžeme jít na to. It's useless. Půjdeme na kočíka. Co s tím neděláš, no? Co s To je tím děláš? zrcadlo. Podívám se do něj a světlo. Počkej, kamera, tady. Uj! To je sama kurňa. Nebudou nás takto všichni stresovat. No. Co tam bylo? Náboj. Odkud pak? Ty s nábojem. To je nahodně kontek. Nevím. Tak si to neskutí. Tak asi konec natáčí. No. A jo. Jdeme se zabít, pojď, zkusíme tam ty vrata. Nebudeme se zabít. To nejde oživit. Ale ne, že se stejně načteme znovu, ne? To už, když
znamená, že to znovu, tak to už tam budou všechny postavy, ne? Počkat. Uložíme to, protože tady je to. Ulož to na druhou, ne. Ale to už bude... Okay, it's recorded. Tady je, víš co, ne? Tady to taky. Kde to má? A tady je všude světlo. Auto. Tak asi žádná příšera, ne? Já tady Z toho auta vylezou příšery. už přijedu. V autě. It's not doing anything. A my mají tam jako to blíká, ne? No nic, já to nevidím. Jinak než. Mějte se, čau.